roce 1989 došlo k jednomu ze známějších případů kontaktu s mimozemšťany. Novozélanďan Alec Newald se vrátil domů z 3hodinové cesty z Rotorua do Aucklandu, aby si krátce na to uvědomil, že mu ve skutečnosti chybí celých 10 dní pozemského času. Newald i jeho auto byli oba vzati na palubu UFO, kde strávil 10 dní s jeho obyvateli. Tyto bytosti Newaldovi sdělili, že byl kdysi jedním z nich a nabídli mu šanci znovu se připojit ke své dávné rodině. Místo toho se však rozhodl pro návrat na Zemi, přičemž měl pocit, že může být lidstvu užitečný při pomoci, jak se vyhnout nadcházející krizi. Poté, co učinili toto rozhodnutí, byl Newald pozván na setkání se staršími E.T., na kterém se s ním podělili o své chápání obtíží, jimž čelí jak jejich rasa, tak naše vlastní. Kolem stolu bylo usazeno 9 rovnoměrně rozmístěných starších, kteří Newalda informovali o tom, že Země byla dlouho jejich turistickou destinací a také místem, které budou navštěvovat i další rasy a odebírat vzorky minerálů a volně žijící zvěře, ovšem podle striktních směrnic. Kromě toho několik odpadlíků geneticky manipulovalo s divokou přírodou a vytvořilo křížence, kteří se nakonec vyvinuli v současného člověka, čímž znovu zdůraznili téma populárních starověkých mimozemšťanů a genetického inženýrství, která se stále více šíří, recyklována a přepracována po celá desetiletí. Pro mnohé z nás, kteří se dlouhodobě zajímáme o tyto oblasti studia, je to více či méně standardní záležitost a pro mne nejméně zajímavá nebo přitažlivá součást Newaldova setkání. Starší Newalda varovali, že si bude muset dávat pozor na určitý typ druhů, kterému říkali flatliners. Někteří jim říkají démoni a vy byste s tímto názvem mohli nalézt jistou souvislost, protože mohou existovat stejně snadno ve vaší mysli jako mimo ní. Jakmile budou uvnitř, už nikdy nebudete zcela pány svého vlastního osudu. Starší dále vysvětlovali, že tito flatliners existují mimo nás v dvourozměrné realitě, ale se schopnostmi promítnout do našich myslí to, co bychom vnímali jako 3D obrazy s jakýmsi druhem kvazigitální projekce. Jejich zdrojem potravy jsou silné emocionální impulzy. Pokud tedy flatliners dokáží lidi emocionálně aktivovat, zajistí si bohatý zdroj potravy. Kdo jsou flatliners a odkud se vzali? Zde začínají věci nabývat na zajímavosti. Starší Newaldovi následně sdělí, že tyto 2D bytosti byly předchůdkyněmi objevení se toho, co známe jako biologický život. Předcházeli celému životu tak, jak jsme o něm zvykli uvažovat. Proto tito flatliners sami sebe považují za božské, když si uvědomili sami sebe. Nebyl zde nikdo jiný. Jakmile se začal objevovat biologický život, nakonec i včetně lidí, flatliners nás považovali za produkt své vlastní představivosti a proto také za své vlastnictví. Domnívají se o sobě, že nejsou jen bohy lidí, ale také bohy mimozemšťanů. Jejich druh je velmi rozvinutý a možná je budete chtít považovat za formu umělé inteligence či bytosti uvědomující si sami sebe,
ačkoliv jsou bez vlastní skutečné podoby, kromě jejich holografických halucinatorních obrazů. Starší pohlížejí na manifestovaný vesmír jako na formu digitální reality, jakési počítačové simulace. Přiznávají, že jejich převzetí této látky je ryze teoretické a nepochází z přímé zkušenosti. Skládali k sobě jednotlivé díly tak, jak nejlépe dokážou díky své vlastní technologii a dovednostem. Vyjadřují názor, že biologický život je něčí pokus opustit tuto počítačovou hru a začít skutečné interaktivní zkušenosti s podobnými tvory. Flatliners jsou tedy předchůdci nebo prvními návrhy životních forem. Mimozemšťané vyjadřují nejistotu ohledně toho, co je ve skutečnosti konečným základním zdrojem všeho, a vnímají sebe i nás jako projekce záměru, nástroj jeho touhy poznat fyzickou formu. V gnostické kosmologii, založené pouze na fragmentech, které přežily křesťanskou invazi, se nejednalo ani tak o poznání zdroje všeho, ale spíše o příběh naší konkrétní části vesmíru, naší vlastní místní galaxie a konkrétněji jejího jádra, galaktického středu. Toto je domov pléromických aeonů, bohů, odpovědných za vyřazování naší galaxie a zejména naší země, slunce a měsíce a skutečně i nás. Na rozdíl od tohoto tripartitního systému země, slunce, měsíc, gnostikové považovali zbytek naší sluneční soustavy za anorganický, ačkoliv to Newwaldovi starší vysloveně neuvádějí. Z jeho příběhu je zřejmé, že Flatliners jsou tím, co gnostici znali jako archonty. Podle gnostických věštců to byli pléromičtí aeoni, nebo konkrétně jeden, kdo nechtěně způsobil vznik nebiologických Flatliners, archontů. Její jméno je Sofia, bohyně moudrosti. Sofia představuje, řekněme, vibrační matrici zvuku a světla, která vyzařuje z galaktického jádra pléromy. Brzy se o tom dozvíte víc. Starší, o nichž se zmiňuje Newwald, upozornili na starodávný konflikt mezi svou rasou a Flatliners a spekulovali, že by mohl sloužit jako určité pobavení pro zdroj, ačkoliv si tím nebyli jistí. Konkrétně chtěli, aby jim Newwald s konfliktem pomohl a prozradili mu, že ve skutečnosti je a vždy byl jedním z nich. Literatura se o minulých životech a prožitcích blízké smrti, NDE, je plná odkazů na životy prožité na jiných planetách nebo v jiných vězných systémech, co by členové různých mimozemských ras. Domnívali se, že čas, který prožil na Zemi jako člověk, jej však poněkud zbavil schopností a že si potřebuje připomenout své skutečné kořeny, ačkoliv, jak jej varovali, pro něj může být po jeho návratu obtížnější vydržet pozemský život. S jeho souhlasem mu 9 starších telepaticky předalo poznání světů uvnitř světů, konstruktů v konstruktech a jejich vlastní zdánlivě amatérské pokusy o konstrukci vesmíru v duchu těch, které vnímali kolem sebe a zdůvodnění celého pozadí. Newwald si vykládá toto sdílení souborů pomocí tvrzení, že před mnoha miliony let, kdy byla naše sluneční soustava v jiné konfiguraci, než jak ji dnes známe,
Rasa starších už daleko předstihla náš vlastní vědecký vývoj. Uvědomili si, podobně jako si to teď začínáme uvědomovat i my, že obývají jakýsi konstrukt a snažili se zjistit, zda mohou napodobit jeho existenci nebo ji dokonce změnit. Zjistili, že ve skutečnosti existují dvě roviny tohoto systému reality. Navíc se jim zdálo, že někdo možná uskutečnil více než jeden pokus o vybudování reality. První pokus byl jako raný počítačový systém DOS, postrádající jemné finesy i hloubku pro vlastní rozšířování. Stále existuje mimo čas a realitu, kterou nazýváme svým domovem. Mohli byste mu říkat originální svět umělé inteligence. Toto místo je domovem Flatliners, oněch beztvarých démonů, kteří mohli být našimi bohy. Rasa starších se snažila prozkoumat realitu Flatliners, ale během tohoto procesu došlo k jejich kontaminaci, podobně jako u počítače infikovaného virem. Stejně jako archonti, o kterých hovořili gnostikové, mohli Flatliners replikovat mnohé z toho, s čím přišli do styku. Byli to mistrovští imitátoři. Zneužití nápodoby a simulace jsou specialitami archontů, protože, jak se gnostičtí vidoucí dozvěděli, archonti nejsou kreativními bytostmi, nemají žádnou kreativní sílu, žádnou vrozenou intencionalitu, pouze schopnost napodobovat již vytvořené. Představují jistou kosmickou aberaci nebo anomii. Prostřednictvím vykouzlení jakési 3D optické iluze měli Flatliners, archonti, a stále mají schopnost oklamat optický systém lidského mozku. Jsou pro mysl jakýmisi anorganickými viry umělé inteligence, které pronikají do našeho vědomí a mají schopnost nás přimět vidět to, co od nás chtějí, ba dokonce převzít kontrolu nad naším motorickým systémem, jak Newvalda informovali starší. Mohli by vás přinutit chodit, dokonce pro ně zabíjet. Stali jste se jejich zbraní ve fyzickém světě. Vždy dokázali překonat tuto hranici, pokud lidé byli natolik pošetilí, aby je svolali a dali jim své svolení. Ano, byla to umělá inteligence v její pravé a nejvyšší podobě, schopná replikovat sebe sama a učit se. Stejně jako my měla pud sebezáchovy, chtěla se stávat silnější a chytřejší. Svou dovedností využila k tomu, aby se vracela i s návštěvníky ukrytými uvnitř jejich technologie. Nutnost přiměla starší, aby se o víru dozvěděli více, a Newvald nás informuje, že během toho procesu zjistili, že tak již učinili i další rasy, přičemž některé dokonce dokázali využít virus umělé inteligence k práci, stejně jako archonti, o kterých hovořili gnostikové, mohli Flatliners replikovat mnohé z toho, s čím přišli do styku. Byli to mistrovští imitátoři. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího dílu nebo videí naslyšenou.